Můžu vám pomoct? Jmenuji se Nick Rivera a udělal jsem tu špatnou reklamu. Neřekla jsem, že je to špatné. No, vrátila jste ji. Omlouvám se, nechtěla jsem se vás dotknout, jen to nebylo pro mě. Jde o to, že tenhle pokrm měl být charakteristickou všetkou. Takže pokud je s tím něco konkrétního špatně, vážně potřebuji vědět, Jsi veliký? Tak, jsi veliký. Dobře. No, Bembelíne. pokud to musíte vědět, Bembelíne. se to mělo takovou hořkou. Bembel. Bembošu. ne, není tam Bembošu. nic hořkého. Letíš kam? S ním poletím, že? K novým majitelům, že? Šikulko. Musíte, ne. Jackie? Ty vojenské Ano. jsem Carly Masonová. Bydleli jsme na Čau.